Já vás vítám u podcastu Maitri a vítám vás s fenomenoložkou a profesorkou filozofie Annou Hogenovou. Ano, ono těch rozhovorů s tebou se za poslední dobu vyrojila docela spousta. A výrazná skupina lidí jim naslouchá. A možná, že ti lidi si ani dřív nepomysleli, že o těch věcech, o kterých ty mluvíš, vůbec kdy budou přemýšlet. A mě by zajímalo, jestli třeba před těma 5-10 lety, kdy jsi učila na katedře filozofie, si měla takovou jako představu, nebo by tě vůbec v hlavě napadlo, že se pojmy jako galenétes psyché, tišina duše, žít z vlastního pramene, dostanou do široké veřejnosti, která jim vlastně bude naslouchat. Nenapadlo mě to, ale taky jsem nic neplánovala. A ten život, jak přicházel a vrhal mě do různých situací, tak to prostě ze mě vyhrábnul, vyhmátnul. Takže já jsem udělala nějaký článek do nějakého časopisu a na základě toho mě pak pozvali k těm rozhovorům a to se rozjelo samo. Ale to, jak to rezonovalo v lidech, to mě taky hrozně udivilo. A pochopila jsem z toho, že je opravdu v těch lidech něco hlubšího, než se mi to do té doby zdálo, než se mi zdály být strašně povrchní a pořád všichni chtějí peníze a pořád všichni pospíchají. A najednou jsem pochopila, že tam jsou dušičky tak žíznivé a tak jako obdarovávající tím, jak mi děkují, když mi píšou, až jsem z toho trošku překvapená. A musela jsem sebe poučit, že ty mé oči nevidí všechno tak, jak to opravdu je. Že je to trošku jinak. Hmm. Já skočím do roku 45, když ses narodila. Byl 46. To rok 46. Ano. Děkuju. Takže těsně po válce. Ano. A dokážu si představit, že ta doba nebyla jednoduchá. Oni tě vychovávali prarodiče. Mm-hmm. A tvůj dědeček bojoval v první světové válce jako legionář a měl prostřelené koleno, že si pak nesl vlastně následky v životě. Ano. A mě by zajímalo, jestli už tě jako malou holku formovali jeho postoje k životu, jestli jste si povídali o tom, co on vlastně prožil a čeho se během té války dotkl a vůbec během toho života, který jednoduchý neměl. To je krásná otázka. Neměl vůbec jednoduchý život, než maminka mu umřela velice brzo a on se potom musel starat o své dva bratry. Jeden z nich zemřel na nějakou nemoc, takže měl těžký život. Pak opravdu byl v první válce, zajali ho Rusové, bojoval u Zborova, pak proti Rakousku, dostal za to dokonce nějakou medaili. A pak opravdu těch 7 let byl v tom Rusku, které pak se mu dostalo pod kůži. A já si pamatuju, že když mě bylo asi 11 nebo 12 let, tak jsem mu slíbila, že přečtu všechny časopisy, které on měl doma, bylo jich hrozně moc. A četl si je v podstatě každý večer, nešel spát, a že jednou všechny přečtu. Tak jsem je opravdu přečetla už jako 50letá žena, už stará. A pochopila jsem, že to prostě to, co se tehdy dělo na té transsibirské magistrále, že je to něco prostě dneska už nepochopitelného. Měč ty kluci, kteří věděli, že kdyby náhodou tu válku vyhrálo to Rakousko s tím Německem, s tou Itálií, ten trojspolek, kdyby to vyhrál na tou trojdohodou, tak tyhle kluci všichni by byli vlastizráci a šli by prostě ke zdi. Ano. A oni se chovali k sobě tak, že se říkali bratře, až byli sokolové. Hmm. Jo. A měli tak hrozně rádi ty Čechy, tu Moravu, to Slovensko, tak hrozně moc chtěli samostatnost toho Rakouska. Tak hrozně moc milovali tu zemi, že to je něco, co dnes už vůbec nikde nepotkávám. Naopak se setkávám s něčím jaksi protikladným, až ta globalizace nás k tomu vede.
a hrozně proto obdivuji. Jo? Taky kdyby ti kluci, no bylo 60 tisíc, kdyby nebyli na té transsibirské magistrále, tak by taky ve Versailles to Československo nebylo tak jednoduše, jak si odsouhlaseno, protože tehdy tam zazněla slova. Jestliže stát má armádu a 60 tisícová armáda už byla teda armáda, tak má nárok na samostatnost. Mm-hmm. Ano? Čili těm klukům děkujeme za víc, než jsme vůbec schopni si v této chvíli jako uvědomit. Oni byli tím, co ten svět postavilo do pozice, která řekla ano, ten střed té Evropy, to Československo pozdější Masarykovské, má nárok na to, aby bylo uznáno. Je tohle událost, která tě inspiruje třeba ve výkladech, kde používáš přirovnání, představte si vojáka, jak je v zákopu, a mě do toho třeba najíždí Arnošt Lustig, který taky měl šílené zkušenosti a říká, už jste v situaci, kdy není nic temnějšího než temno, kde se člověk potkává úplně v té nejryzejší podobě sám se sebou. Pramení ti ta inspirace odsud? Ne, odsud ne. Já vím, že dědeček mi vykládal, že docházelo jaksi k potyčkám, že je i přesto, že Rudí tehdy slíbili, že tento vlak nebudou jako obtěžovat žádným jaksi protipostavením, tak přesto tam byly boje, tam děda právě přišel o to koleno a spousta lidí tam umřela. Uh-huh. Jo? Ale on mi jako 12-letý holce říkal akorát, že nejhorší bylo, když viděl umírat ty kluky, uh-huh. že to dodneška nosí v sobě jako něco, co je nevyřešené, ale víc mi o tom neříkal. Uh-huh. Ale toto, co já vykládám občas o tom frontovém zážitku, to patří Weisschädlovi, což byl psycholog a filozof německého původu, byl to kamarád Jana Patočky. A ten Weisschädl Janu Patočkovi tohle všechno vyprávěl. A Patočka na tom pak koncipoval tu svoji teorii tří životních pohybů, neboli třech druhů života, přičemž ten nejvyšší život je ten život, který on nazval životem v pravdě a ten se právě odehrával v tom zákopu. A to je něco, co spousta mladých lidí, když to ode mě slyší, tak říká, no tohle nám nevykládejte, vy jste prostě pesimistická, tohle tak nemohlo být. Ale bylo to tak. Protože se tam člověk potká s tou svojí nejhlubší stránkou. Ano. On se tam vlastně dostane do, my tomu říkáme chorismos, to je slovo, které vymyslel Platón a to slovo znamená, že jste odděleni úplně od všeho na světě. Je to absolutní vydělení se ze světa, oddělenost od všech soucen i dokonce oddělenost od sebe samého. Takže ten člověk tím, že ztratí tou absurdní situací, do které byl uvržen, veškeré samozřejmé vztahy s tím světem kolem sebe, tak on se dostane do úplné samoty, která je opravdu absolutní, ale která současně znamená svobodu. Mm-hmm. Takovou svobodu, která je neuvěřitelně nádherná. A pokud se takový člověk dokáže potom, co tato zkušenost se přežene, a ona se vždycky přežene, a zase člověk spadne do těch starých kolejí, pokud dokáže se znovu vracet do této svobody, která se jmenuje chorismos, o které píše Patočka ve své péči o duši římská 1, někde kolem stránky 300, tak takový člověk měl podle Patočky být politikem po roce 89. Mm-hmm. Jo, to se ale ovšem nestalo. Havel možná trošku, jo. Havel mm-hmm. možná, jo. A ti lidé kolem jaksi Havla a v OF, ti byli vlastně vychováni v tomto smyslu, ale u těch právníků, u těch ekonomů vůbec ne.
Tak on je to hrozně silný zážitek a nemusí to být jenom zážitek spojený s válkou. Asi jakákoliv těžká situace hodně člověka o sobě naučí. Já mám třeba kamaráda, tam se to zase váže k té armádě, protože pracuje jako voják a ten mi říká, my když skáčem z vrtulníku tamhle někde na misi a máme na sobě všichni ty uniformy a že jsme prostě v té plné výzbroji, tak my si tam neříkáme jako v těch dveřích toho vrtulníku, ty vůbec, já mám hrozný strach, že mě asi jako to srdce z té uniformy vyskočí. To si tam každý prožíváme sám za sebe. Ano. A mě na to konto to vede k otázce, jak pracovat se strachem vlastně, když se s ním v plné míře, tak to člověk, ať už skrze jakoukoliv situaci, ať to nevážeme pořád jenom k těm válkám, ale i třeba k tomu, že najednou nám začala pandemie a ocitli jsme se úplně v době, kterou bychom nečekali a v těch nejistotách, které nastaly, tak je třeba ten strach niterně prožít, je třeba ho sdílet s ostatními, mluvit o něm, co teda najednou s tím velkým neznámým, co nás úplně paralyzuje. Ano. Tohle to je něco, co do života bytostně patří. Říká se tomu ontologická nouze. My známe v normálním životě jen ontickou nouzi. To jest, že nás nevemou na školu, že nás vyhodí z práce, že nebude mít peníze na, já nevím, na koupení toho a toho. To známe a z toho máme strachy, úzkosti, deprese a baštím antidepresiva 106. Jo. Ale tohle to je neuvěřitelně nesrovnatelné s tím, čemu se ve filozofii říká ontologická bytná nouze. Ta bytná nouze u toho vojáka v tom zákopu se na něj navalí jako vlna a on nemůže se nějak zachránit. On si nemůže zapálit, on musí držet tu pušku a čekat na ten povel, že má jít do boje muže proti muži. On nemůže o tom mluvit, on nemůže řvát, jo, jak většinou, aspoň já to znám u sebe, když jsem bezmocná, úplně nejvíc tak řvu, jak lev. Jo. Nemůže vůbec nic. On to musí nechat v sobě prodlévat. A paradoxně, když to člověk dokáže v sobě nechat uzrát, tak ono to přejde. Dostane se do toho chorismu. To je ta svoboda, kdy už pak nemá strach ani z té smrti, protože ten chorismus je svoboda od všech věcí, to znamená i od sebe samého. On se pak nebojí smrti. My možná nejsme zvyklí čelit nepříjemným situacím. Ano. Že se jim tak vyhneme, protože ty jsi nastínila antidepresiva. Ano. X lidí v mém okolí během posledního roku šáhlo po antidepresivech, protože nevěděli, jak se s tou situací vyrovnat. Já neříkám, že je to dobře nebo špatně. Spíš si říkám, jakým způsobem ten člověk pak dokáže se sebou pracovat, protože ty antidepresiva, já mám pocit spíš, že tak jako oddálí to, co se mu něco, to, co se mu snaží ta situace sdělit. Se do toho nechci zamotat, ale jak to k sobě nechat přijít a vlastně se z toho nezmláznit i bez těch prášků? Je to možné. A musím říct, že v dějinách vždycky na to byl ten člověk od malička připravován. Ten chorismus vlastně je setkáním vlastně se smrtí. Bytostné setkání se smrtí. A vždycky ty děti viděly umírat své babičky a dědečky a chodili na jejich pohřby a viděli jich mrtvá těla a viděli mrtvé slepičky a koťátka a pejsky a ta smrt se stala něčím, co patřilo do života. I když tomu třeba nerozuměli. Ale dnešní člověk, ten zná opravdu jenom tu ontickou nouzi a ta propedeutika, ta příprava k té smrti, se vůbec nedělá, což je neuvěřitelná chyba. A mohu říct, že všechny epochy v dějinách se staraly o to, aby to dítě bylo s tou smrtí od malička nějak propojeno, aby se vlastně ten člověk, když už je velký, dospělý, aby dokázal žít opravdově, autenticky. Pokud tu smrt k sobě nepustíme, tak nikdy autenticky opravdu žít nemůžeme. Protože jak máme takový ten
nezdělitelný, nepochopitelný pocit, že jsme nesmrtelní, tak současně máme takové přesvědčení, že všechny ty problémy se vyřeší a tak dále. Nepustíme je ty problémy k sobě tak, abychom na konci těch problémů mohli zahlédnout možnost absolutní negace sebe sama, to je svou smrt. Ale tu my musíme se učit. A protože se to neučíme, tak ten člověk je v podstatě loutkou, která je manipulantem různých ideologií, které se tváří jako vědecké, které se tváří jako novodobá náboženství anebo velice hluboké filozofie. Nerozezná to, ten člověk nemůže. Protože pokud nemá v sobě možnost vlastní smrti uvědoměnou, jo, uvědoměnou, tak se nemůže ani pořádně rozhodovat. Nemůže ani nic pořádně prožít do hloubky. Protože hned, jak něco prožívá, tak naskočí představa něčeho, co bude lepší a bude to v budoucnosti. A on od toho prožívání odskočí a nedoprožije to. Není opravdový, je to placatý člověk, arrogantní většinou, ano, hlupák. Ty si vybavíš moment v tvém životě, kdy ses dotkla, nebo kdy tě život překvapil svou hloubkou, ten moment, kdy jsi začala věci vidět jinak? Já jsem byla přítomna, když mi babička moje umírala, to mě bylo 13 a ta byla pro mě úplně vším, jak si správně na počátku řekla, ona mě vlastně, to bylo něco tak vroucího, když jsem byla u ní, že dodnes z toho žiju. Byla jsem u její smrti, maminka přede mnou umírala, jo. Pejskové, kdo nás strašně učí té ontologické nouzy, jsou pejskové. Mně už umřeli 4. Mm-hmm. A já je obdivuji, jak oni to umí, s jakou grácí a důstojností umějí umírat. Ten pejsek tamhle nahoře, co je na té fotce s těma velkýma ušima, tak ten opravdu odcházel před očima. Já jsem tehdy odjížděla na kole z Teplic strašně rychle, měla jsem blbej pocit, že se mu něco děje, přijedu, ona tady seděla uprostřed té místnosti a ještě říkám, no ty jsi tak šikovná. A to už byla hodně nemocná, já jsem věděla, že odchází. Tak jsem ji vzala do náruče a takhle jsem ji držela a pak jsem honem ji začala zase léčit, to jest utíkala jsem, dala jsem do injekce polívku, já jsem vždycky polívku jí jako dávala injekci do pusy, aby měla něco. Já jsem se vrátila a ona už byla úplně v klidu a byla někde jinde. Jo? A stejně tak ten druhý pejsek, co tam je, ten přesně taky takhle umřel. Já jsem s tím druhým jsem zase seděla nahoře v šatně, hladila jsem jí, pak jsem přišla sem dolů, položila jsem jí tady na to kanapé. Ona byla strašně klidná, vrátím se, ona byla zase někde jinde. A říká, tak takhle bych chtěla umírat. Jo? Ti pejskové to umějí líp než lidi. Jo? Dokonce oni ani nechtějí, abychom byli u nich. I ten první, i ten druhý pejsek čekali, až odejdu. Hmm. Ale musela jsem se předtím s nima hrozně vroucně rozloučit. Jo? Takže si myslím, že ta smrt ta patří do výchovy a vzdělávání tak bytostně, že si to snad ani neumíme představit, protože ta příprava na smrt je ve skutečnosti tou péčí o duši, které říkali ti staří Řekové epimela, perites psychés. A ta péče o duši byla péčí o pravdivost, ale ta pravdivost závisí na té přípravě ke smrti. A to je to, co prostě dnešek vůbec neví. Zapomněl na to, jo? Ten dnešek technologický, který je tak strašně pyšný na ty všechny chytré přístroje, ano, mašinky všeho druhu, ten zapomněl, nejenom poprvé zapomněl na to smrt, ale on zapomněl i na to, že na to zapomněl. Mm-hmm. Jo? Čili ten dnešek je právě proto plný takových těch arrogantních, pyšných lidí,
kteří mají pocit, že by mohli mít božskou funkci někdy, ano. A přitom jsou smrtelné bytosti. A zapomínají na tu pomíjivost. Zapomíná tu pomíjivost. Pomíjivost. Jen smrtelník, říká Heidegger, může pochopit rozdíl mezi věcí a předmětem. Jo? Ta věc se stává věcí, že se usebírá z takzvané čtveřiny toho světa. To jsou bozy, smrtelníci, země a svět. A to usebírání se jmenuje uvěcňování. A to uvěcňování se děje tak nádherným způsobem, že se při tom uvěcňování vlastně rodí míra té věci. A ta míra, to je vlastně to nejpodstatnější. Ano? A ta míra přichází z těch božských, z těch smrtelníků, z té země a z toho světa tím, že se všechny věci navzájem nahlížejí jedna druhou jakoby v zrcadle. Tomu říká už starý Platón zrcadlení. A říká se tomu kosmická hra. A ta kosmická hra s tím zrcadlením se strašně podobá třeba tomu, co se popisuje v východních naukách. Ano, nebo v kvantovce. To je strašně podobné. To zrcadlení vlastně je navzájem poznávání a tam se vlastně rodí ta míra té věci. Ano? Čili když poznávám věc, já musím jít po té míře. A abych tu míru poznala, tak musím tu věc nechat před sebou tak, jak je ona sama v sobě a jak se mi ukazuje a dává a mně se vlastně daruje. Já nemůžu té věci přikazovat, ty jsi předmět, jenom pro trh. A nic jiného nejsi. A tohle se stalo i s člověkem. To vytetování, to není z toho, že by Němci byli zlí. To je schopen každý národ. To je z toho, že ten člověk se stal předmětem. On už nemá věcné bytí. On se stal předmětem, vmeteným přede mne, a já ho popisuji a myslím si, že mu rozumím. Ale vůbec mu nerozumím. To rozumění je právě vázáno na tu míru té věci. A ta míra, to je něco, co milovali ti starí Řekové. Říkali tomu klasa, proto se tomu řekne klasické Řecko. Mm-hmm. Ano. A k té míře se člověk musí jako prodírat vlastním hledáním. A to hledání pak nalézá to hledané, což je ta míra. A tomu všemu se říká život. A to by, když ze života odešli jednak tvůj manžel i tvůj syn, tak ti pomohla filozofie na to, aby jsi našla odpovědi na to, co se dělo? Nebo tehdy třeba ještě to pochopení nebylo tak rozvinutý, a nebo jak jsi to vlastně prožívala v té době? Protože dneska už jsi taky někde jinde, než jsi byla, že jo, před těma x lety. Já musím říct tohle. Lidi, které opravdu miluješ, tak ti nemůžou umřít. Protože ti chybí. A to chybění je způsob, modus jejich bytí, které ty můžeš sdílet, i když ta jejich těla tady nejsou. A tohle je něco, co mi strašně pomáhá, proto já tady jsem ráda na té chalupě, protože všechny ty smrky a všechno to kolem zasazil můj manžel. Takže on mi tu prostě chybí a to chybění je způsob, jak tu se mnou je. A já se tady asi taky proto nebojím, když jsem tu sama dost často. A tím, že mi odešli, tak v tom, co se stalo, je spousta věcí, která se vůbec nedá pochopit. Vůbec. Lidi pořád chtějí přesně vidět, jak se to dělá, aby se to pochopilo. Analyticky to popsat. Analyticky. Ne, to nejde. Tam je jediná možnost. Smířit se s tím, že to nejde. A že to, co nejde, je tedy tajemství. A stát před tím tajemstvím v jisté distanci. Což vlastně znamená vyjádřit důstojnost
tomu, co se stalo. Mm-hmm. Ano. A tohle je právě možné jenom u lidí, kteří o sobě ví, že jsou smrtelní. Mně se líbí to slovo důstojnost, protože se setkávám i s tím a třeba v mé blízké rodině teď vedeme hovory o smrti. Mě samotnou to staví do takové nové situace, kdy nějak tak sbírám odvahu, kde můžu a to právě důstojně ustát, protože jsem zažila x těch odchodů, kdy... Protože se s tím ten blízký člověk neuměl vyrovnat, tak dělal takový to, ale prosím tě, tady ještě budeš, anebo neblbni, ještě půjdeme tam. A vlastně v tu chvíli zhazuje tu váhu té situace, že ten člověk už je opravdu připraven jít na ten druhý břeh. Ano, přesně tak. Ne. Nelhat. Nelhat. Jenom nelhat. Je taky dobré říct, ano, umřeš. Já taky umřu. Všichni umřeme. Všichni umřeme. Já jsem to třeba řekla mamince mý. Hrozně se jí ulevilo. Mm-hmm. Jo? Když jsem byla u ní u posledních chvílek. Nelhat, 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 nelhat. To lhaní, které je dnes součástí toho veřejného, té veřejné reflexe a stalo se to normálním, to je něco strašného. Mm. Jo? Nelhat. Vycítíte, co máte dělat. Někdy stačí držet za ruku. Nic víc, jen prodlévat, být s tím člověkem. Ač stejně na tyhle věci nejsou slova. Hmm. Ano. Hlavně nelhat. Budeš tady ještě 100 let a ještě půjdem spolu na houby a takovéhle keci. Ne. A vyplakat si to taky. Vyplakat. Víš? To musíš si vyplakat. No. O samotě vyplakat. Hmm. Ten život musí být pravdivý. Stejně k němu patří radost, tak stejně přijmout i smutek. Mám pocit, jak se bavíme o těch nepříjemných věcech, že my tak jdeme po takové té víc vlně, která je viditelná a různě se prezentuje v té společnosti, že máme ty dobré nálady a někoho se zeptáte, jak se máš a všichni říkají, že se mají dobře a pak, když dojde na lámání chleba, tak mě překvapuje, s kolika lidmi jsem si povídala o depresích za poslední rok a přiznali, že je mají. Včetně mě, kdy jsem si taky, že jo, prošla Bůh ví čím. Různýma situacima způsobenýma, ale přiznat si to, že jdem do té pravdy s tím, že jsme i v tom smutku a není to špatně. Není to špatně vůbec, ne, jo. Dokonce od mnoha filozofů znám větu, že na dně toho nejhlubšího smutku je vždycky čistá radost. Mm-hmm. Pokud se ten smutek přijme. Ale lidé ho nepřijímají. Opíjejí se a perou si prášky a nakecávají si pozitivní myšlení a tak lžou si. Mají 13. komnaty, zatemujou je, neotevřou je. A když se někdo najde, že by je pootevřel, ty jejich 13. komnaty, tak se stane terčem jejich nenávisti. Jo? Čili tohleto všechno je jen otázka pravdivosti, která v té dnešní době se proměnila na ten obrovský postmoderní relativismus, kdy každý má svou pravdu a žádná pravda není. Ano? A tohle je to, co je špatně. Hrozně moc špatně. A co to je to za symbol, to pozitivní myšlení? Já bych jako chtěla vlastně, aby všichni slyšeli o nás, že je úplně v pořádku nebýt pozitivní. Protože někdy se setkávám s lidmi, kdy mi říkají, ne, hele, já nemám dobrou náladu a teď se mi něco děje a já se hrozně jako snažím být v pohodě. A já říkám, a proč se snažíš být v pohodě, když v pohodě nejsi? Hmm. Víte proč? Protože ta psychologie dnešní a i ty humanitní vědy vlastně podléhají tomu, co ten Friedrich Nietzsche o té naší době jasně řekl, že podstatou bytí je ta vůle k moci. A ta vůle k moci je dnes brána jako něco, co nám pomůže i v takových chvílích. Ale to je úplná pitomost. Jo? Když je člověk zoufalý, tak žádná vůle ho nepřetaví. A když se mu zdá, že ho ta vůle přetavila, tak si lže a stejně to někde vybublá. Ano? Čili je třeba si prochodit hodiny v lese sama, vybrečet se, vyřvat se, kopat do stromu a nevím, cokoliv. Ano?
a prodlévat v tom, ono to odejde. Vždycky to odejde. No. Nemá to lehké ten moderní člověk. Já jsem na tebe našla hezkou věc. Já jsem našla, že Zdeněk Svěrák byl tvůj učitel češtiny a že on ti dal přezdívku Atomová. Ano. A nechtěl tě vzít ani do divadla. Ne, mě nevzal. Protože jsi mluvila šíleně rychle. Ano, šíleně rychle jsem mluvila a byla jsem takový dělo jako tělocvikářský a to ne, to on nepotřeboval. Takže spousta mých spolustudentů na tom Gimplu v Žadci hrála v tom žadeckém divadle. Já ne. Ale já něco řeknu. Já bych se tam strašně styděla. Stejně, jo. Aha. Já jsem nebyla ten typ, který by mohl jako se do té role tak jako položit, jako ti moji, to bych stejně neuměla. A Svěrák mě otevřel neuvěřitelným způsobem. On to ani neví, že jo. On tam přišel jako mladý, krásný kluk a teď nás učil češtinu. A učil nás to bytostně, opravdu. Bytostně. A on mě otevřel proto transcendování, které v té krásné literatuře je vždy obsaženo, když je to pěkná literatura, k tomu bytí. On to ani neví, ale otevřel mě. Takže Svěrák, to je prostě můj pan učitel. A když vidím jeho poslední filmy, tak zase je mi těch 16, 15, 16, 17, když jsem chodila do té školy. Líbil se ti? Jako chlap strašně. Aha. No, co líbil všem. Ale on byl tedy už samozřejmě zadán. My známe i jeho paní, ta učila na zemědělské škole v Žadci. A líbil se nám všem, ale o nás otevřel. To je to, co ten učitel, Patočka říká, dobrý učitel je dílo milosti. A on byl dílo milosti. To je i v těch filmech jeho. Mm-hmm. On otvírá ty lidi. Mm-hmm. Jak on umí mluvit o krutosti současného života, která je, jak jsme si říkali, banálně nám jakoby vykládána. Jak on uměl říct třeba v tom filmu Vratné láhve, já už tu nejsem rád, paní ředitelko, když nechtěl už učit. Ano, já už tu nejsem rád. To bylo tak nádherný, protože já vím moc dobře, o čem mluvil. Že jo. A on jí řekne, já už tu nejsem rád. A teď to řekne takovým tím svým laskavým způsobem. A nejenom cítíte ten rozpor mezi tou skutečností, proč nechce už učit. A tím laskavým způsobem, jak říkáte, paní ředitelce, takový ten důvod, který ani ona nemůže pochopit, já už tu nejsem rád. Jo? A z toho napětí, který je mezi těmi protiklady, pak ten film dostává neuvěřitelnou ryzost. A i když ho vidíte po desátý a po jedenáctý, tak pořád je to hlubší, hlubší a hlubší. A pak je třeba tomu člověku děkovat. No. To je Svěrák. Já jsem tu Atomovou nenakousla náhodou. Protože mně přijde, že i dnes, a to úplně jako ve vší úctě a zgrácí, mi přijdeš trošku jako, Atomová. Ne, jako rebel. Protože říkáš věci a mluvíš o věcech, o kterých se tak úplně jako nemluví na veřejnosti. Já vím. A také se velmi často setkávám s kritikou, že jsem pesimistická, že jsem Schopenhauerovská. Že prostě je to šílený. Ale já nemůžu lhát. Já to tak vidím. A musela jsi v sobě tu odvahu stát si sama za sebou v průběhu života najít? Nebo si strašně těžko jsem si tohle vybojovávala. Aha. Já jsem ze tří dětí a doma to bylo všechno předstanoveno. Pňač nejmladší dítě byl můj bratr, který byl nesmírně milován. On taky, jak když byl malinký, tak byl hodně nemocný, tak tím pádem ta starostlivost se vlastně soustředovala na něj. A někdy jsem cítila, jako, že jsem na straně, že jo. A tak nějak ty mé názory většinou, které vždycky byly tak trošku jako mimo, jo, to zbím po celý svůj život, tak v té rodině nacházeli takový velice negativní rezondétr. Mm-hmm.
A pak, když mě bylo těch 15, 16, 17, tak to byla léta, kdy jsem měla o sobě takové pochybnosti, že kdyby tehdy mě dostal nějaký psychiatr, tak jsem určitě dostala nějakou nálepku na záda jako diagnózu. Až jsem se strašně styděla za to, jak vypadám. Vím, že jsem v Žatci nechodila ani přes náměstí, aby se lidi na mě nemuseli koukat. Neuvěřitelné mindráky, pochybnosti, bolesti. Jo? Takové, že jsem říkala, já jsem tak šťastná, že už jsem stará. Pak jsem si říkala někdy. Jo? Čili vím, že to mládí je někdy hrozně bolestivé. A i když ti současní mladí, který já učím, vypadají jako naprosto jako jasný, jistý mladí lidé, kteří se vyznají, tak to tak není pravda. Jsou takový, jako jsem byla já. Jenom o tom nemluví. Nemluví, ale mě to řeknou někteří. A to jsou někdy takové bolesti u těch dětí, že je to k neuvěření. Že to k neuvěření, který tam jsou. No to nejsou děti, že? Jsou 20-letí lidé. Takže ten stříbrný vítr, Šrámkův, když slyšíte všechny zvony světa, jak nám to říkal právě Svěrák, to u těch mladých bejvá. Ne u všech. Čím dál tím míň, ale bejvá. Jo, a mají to období opravdu za velmi těžké. No ono zcela upřímně, já do svých 16 let bych se taky nerada vracela, protože člověk v tom, čem vyrůstá, a myslím si, že i dnes v té době sociálních sítí Instagramu a Facebooku, tak to, jakou má značku oblečení na sobě člověk, to, na kterou stranu má nagelovaný vlasy a cokoliv, tak hraje vlastně velkou roli v té generaci těch dětí, který se s tím stotožňují. Já jsem vlastně taky tím byla šmrncnutá. Zaplať pánbu, že už jsem nějaké věci v životě pochopila, nemám to zapotřebí, ale tehdy se o tom, že jo, nemluvilo. Tehdy jsme byli všichni cool a in a nebyli, viď? To bylo šílený. No, já to vím od své dcery, jsi mi říkala, stoupáme výš s Amerikou, mámo, ty ničemu nerozumíš. Musíš být in. Já říkám, co to je? To já nevím, ale musíš být in. Takhle to bylo, no. To byla doba tak pitomá, jak málo která v mém životě. Jo. Tak to prostě bývá. No. To staré jakoby odchází, má pocit ukřivděnosti, to mladé nastupuje, má pocit ukřivděnosti, že jim nebyly dány všechny možnosti, které v sobě cítí jako něco, co by mohli okamžitě realizovat k dobru všech. Ano. Čili toto napětí v té společnosti bylo a teď šlo o to, kdo z koho. Ano. A tohle bylo něco, co člověk jako mohl ztrácet jen někde v lese nebo někde, kde vidí, jak ty stromy rostou, jak se dostávají k té své míře, že se uvěcňují z té čtveřiny v té kosmické hře z toho zrcadlení, že jo? Pomáhá neuvěřitelně. Dobrá poezie, dobré knihy, strašně to zachraňuje. Jo? A dobré filmy, že jo? A tohle sebehledání je někdy neuvěřitelně bolestivé. Protože potřebujete třeba od někoho slyšet, ano, tou cestou, kterou se drápeš, ta cesta je dobrá. Ale vy spíš budete slyšet něco úplně opačného. Ano? Teď se musíš prokázat jako jednička, ty musíš dělat tohle, teď musíš vydělávat, ty musíš udělat tohle, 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 tohle. A byste potřebovali jenom bejt malé vroucňátko, který někdo chytí. A to se nestane. A těchto dětí dneska je strašně moc. Jo? Proto píší třeba na ty zdi ty svý znaky. To nejhlubší v nich, to je volání o pomoc. O mě se nikdo nestará. Já potřebuju, aby mě měl někdo rád. Nemusí mít rád, jenom se mnou mluvit. Proto se sebe poškozují. A kudy ty si tu lásku k sobě našla? Já jsem ji opravdu našla až skrz tu filozofii.
Takže já jsem pochopila, že to, co já jsem cítila v tom mládí, to měl skoro každý z nich. Jo? A že to pochopení nebo to vyhloubení jde většinou tou cestou jistého utrpení. Jistého utrpení. No. A já musí se to prostě přežít. Já jsem v rozhovoru pro Paměti národa našla pasáž, kde zmiňuješ období komunismu a situace, kdy o sobě říkáš, že jsi byla slabá, když se zpětně na ty situace díváš. Usmířila ses v sobě s tím, jaké postoje si třeba měla, nebo jak ty situace proběhly? Vím jednu věc, že já jsem byla v komunistické straně, učila jsem marxickou filozofii na fakultě tělesné výchovy a sportu. A ta fakulta tělesné výchovy a sportu byla v jedné věci fantastická. Já jsem si tam mohla učit dějiny filozofie a on to nikdo nepoznal. Že jo? Takže já jsem měla mezi těmi studenty fantastickou odezvu. A tak, když potom došlo v roce 89 v tom listopadu k té revoluci, tak mě okamžitě dali do toho revolučního výboru. Takže o mě tehdy psali v Lidové demokracii. Jak je možný, že někdo takový, jako jsem byla já, že je teď v tom výboru té fakulty. Ale faktem je, že hrozně jsem nechtěla, aby ten nový revoluční výbor dělal nějaké čistky. Jo, jako se to děje vlastně v každé revoluci. Jo? U toho jsem nikdy nechtěla bejt. To jsem tam taky tehdy řekla, ale faktem je, že jsem v té komunistické straně byla, že jsem do ní vstoupila, protože jsem byla slabá. Jo? To bylo v době na počátku 70. let, kdy se mi narodila dcera, ta se mi narodila v roce 71, já jsem se potom rozvedla. A teď jsem nemohla dostat práci a podmínkou k tomu, abych mohla učit na střední škole v Preslově ulici Praze 5, byl vstup do partaje. No a tehdy mě tam pan předseda KSČ tehdy přemluvil a hrozně mi taky pomohla ta moje kolegyně, která byla fantastická, říká, hele, jestli nechceš se už vůbec vdávat, chceš být sama s dcerou, tak radši v té partii buď. Já to brala naprosto pragmaticky. A já jsem tam tehdy vstoupila. No. Chyba. Takže když jsem potom to položila, tak jsem se dědovi legionářovi prostě omlouvala duchu. Měl dědeček byl starý Masarykovec, že jo. A tohle by asi těžko... Těžko. A můj táta vlastní byl zavřený v Jáchymově taky pro své politické názory, takže samozřejmě vůči ním jsem měla hrozný pocit zrady. Mm-hmm. Mě ale velmi utkvěla, já jsem si říkala, že ani nevím, jestli ji použiju v tom rozhovoru, ale mám ji tady a přišla na ní příležitost věta, kde si říkala, že když přišli Rusové, tak to byla šílená zrada, ale zase to nebylo jednoznačné. Pamatuju si, jak jsem jezdila bez papíru na skútru mezi tanky a mluvila s těmi vojáky. Byla jsem z toho, co se tehdy stalo, dost zoufalá. Měla jsem na ty Rusy vztek, strašlivý vztek. Když ovšem mluvíte s těmi 160-centimetrovými hubenými kluky, kteří vůbec netuší, kde jsou, tak na ně ten vztek mít nemůžete. Ano, přesně jsem pochopila, že to byli vlastně stejní chudáci jako my. To byli kloučci, tak mrňaví, tak prostě zděšený. Jo, říkali, jak to? Někteří po nás hážou rajčata, někteří nás vítají, co se to děje? Prostě oni vůbec nerozuměli situaci. Můj táta tou dobou dělal na kriminalistice, ve mně to natolik zazvonilo díky tomu, že taťka mi říkal, jak v tu noc byl ve službě, teď přijeli ty tanky, a on říkal, ti kluci měli vyděšený výrazy a vůbec nevěděli, proč tady jsou. Ano, vůbec ne. Oni zarubli kanistry. Na kterých bylo německy jako Achtung Feuer, to znamená z druhé války kanistry. Mm-hmm. Jo. Ta ubohost, jo, ta zároveň ubohost a zároveň těžká zrada, najednou jsem si uvědomila, jak bez té ontologické nouze, bez té hloubky v tom myšlení se prostě nedá tomu světu vůbec porozumět. Jo. Vůbec. Mm. No to tak jednoznačný nebylo. Mm. Jo.
Ty kluci teda, to bylo šílené. Měli hlad? Nevěděli vůbec nic. Já jsem tam říkala, ta politika je hnusná. Ty lidi takhle jako šelným způsobem zmanipuluje. No. Ale to se může stát i vaší generaci, pozor na to. Já jsem 87. Takže vlastně já si z komunismu nic nepamatuju, znám to tak z vyprávění, ať už rodinných, anebo od blízkých, ale třeba paradoxně dnešní doba mě v něčem komunismu podobná přijde za ten poslední třeba rok a půl, protože se objevil ohromný strach ve společnosti, objevily se různý nařízení, se kterými jsme tak úplně nevěděli, jak se popasovat. A možná nějaký někdo tamhle nosí roušku nebo nenosí, někdo něco porušuje nebo neporušuje. A já si počím tu citát, který zazněl v některém z těch svých rozhovorů, že na konci předminulého století Friedrich Nietzsche ve spisku K radostné vědě tvrdí, za bílého dne vtrhne na tržiště místní blázen v nějakém městě, má rozsvícenou svítilnu a křičí do světa, spaste se, kdo můžete, Bůh je mrtev. Ano, přesně. Tím předvídá, že nebudou platit hodnoty, o kterých jsme nikdy předtím nepochybovali, a přichází doba nihilismu. Ano, nihy, ano. Nicota. Ano. Nenaskakuje ti husí kůže při téhle paralele? Samozřejmě, že jo. Ten nihilismus já cítím dneska taky. Na konci předminulého století? Hmm, ano, na konci předminulého století, přesně. To je něco, co ten Nietzsche věděl. A bohužel ve filozofii on platí za moderního proroka. Všechno, co řekl, se vyplnilo. Měli byste si přečít Also sprach Zarathustra, tak pravil Zarathustra, to je v češtině, ale Der Wille zur Macht, vůle k moci, tu jeho práci. Jo. To je něco tak silného. Oni to nepřeložili do češtiny samozřejmě. Takže musíte do němčiny, ale to je prostě opravdu dnešní doba. A dal návod, co s tím? To je právě to, že každý chce ten návod. Proto se říká, že jsem tak pesimistická. Když se ptali, Heidegger toho Nietzscheho taky četl téměř celý svůj život a napsal dvě obrovské knížky o něm. A když se ho ptali, co dělat, abychom se dostali z toho, co se dnes stalo. Oni tomu totiž lidé pořád nerozumějí. Jo? Ta globalizovaná doba znamená, že ten člověk se opravdu stává předmětem toho fenoménu Das Gestell, což je fenomén, který vydává vlastně technologickým způsobem povely. To jsou ta nařízení. Povely, které docházejí k lidem a ti lidé se musí prostě těmi povely řídit. Ty povely přicházejí beze slov, to je takzvané říkání, a ten geštel, ten fenomén vzniká tím, že se všechno plánuje. To plánování se děje tím myšlením karteziánským, to jest matematikou. Ta matematika je vynikající, ale je to prostě počítání s formami. Ano? Chybí tam to, co je tím bytostným obsahem. To myšlení more geometrico používá tu kauzalitu, používá začátky, což jsou příčiny. To myšlení je v subjekt-objektovém rozvrhu světa. A pravda je tam certitudo, to jest jistota. Jo? Ale to všechno prostě nestačí. Ten člověk není předmět. Tohle funguje na předměty. Ale na člověka, který má věcné bytí, který má svou míru, který z té čtveřiny tím zrcadlením a kosmickou hrou, která může mít podobu výchovy, vzdělávání, umění, kultury, já nevím čeho všeho, se stává tím, čím nemůže nebýt. Čím nemůže nebýt, to je s tou mírou, tohle nestačí. Čili ten svět, který všechno vypočítává, plánuje a pak prostě kontroluje ty plány zase fenoménem, který se jmenuje Die Machenschaft,
Ten dělá z toho člověka otroka, aniž ten člověk o tom ví. Dokonce i ten Machthaber, který vlastní třeba, nevím, 150 miliard, jo, kdy lidé jsou, tak i ten je otrok. Protože on musí ty prachy pořád jako hlídat, jak přichází, že jo, o tu hodnotu těch peněz, až to není zlatem krytý, čili on vlastně neustále musí to někde nově a nově do nějakého procesu vložit, aby se to zhodnotilo a tak dále. Teď mezi sebou jsou samozřejmě, jako mezi těmi jednotlivými Machthábry, je to též, co mezi těmi normálními lidmi v tom průměru, hlídá jeden druhýho, že jo. Kdy může ten člověk žít z vlastního pramene, být u sebe, usebrán, uvlastněn? Kdy může mít v sobě hodně bytí? On ho nemůže mít nikdy, jak pořád je v tom procesu dohánění něčeho. A to je dnešní život. To není dobrý život. Ze zdravotnických zařízení přicházejí výpovědi o tom, že přibylo lidí s psychickými obtížemi. Měla jsi těžkou chvilku za ten poslední rok? Já musím říct, že tak strašně těžkou chvilku jsem neměla. Jo? Já jsem, jakmile jsem slyšela, že nesmíme jít do školy, protože bychom mohli onemocnět, anebo bychom mohli naopak někoho, jako někomu ublížit, tak jsem vzala auto, vydala jsem na chalupu. A bylo mi to fantasticky. Jo? Zkoušela jsem po telefonu, jak to šlo prostě, jak to šlo. A vůbec jako, bylo mi taky špatně, to si pamatuju. Měla jsem nějakou chřipku, jsem říkala, možná, že to mám. Tak jsem volala dceři, jestli veme mého psa, kdybych náhodou, jo, tu nebyla. Ona mi slíbila a já jsem jela dál. Jo. Vzala jsem si acilpiriny, tam pak mě bylo dobře, jo. A pak, když jsem učila přes ten vehikl, jak já říkám, počítači, tak pro mě to bylo docela pěkný. Ač ti moji studenti, ti umějí jít do mě jako v diskusi, a oni se umějí ptát teda, nádherně se ptají, tak ono to přes ten vehikl šlo taky. Jo? Čili mě to vůbec nevadilo, já bych mohla učit klidně tak pořád. Jo? I když všichni říkají, že to je špatný, není to tak strašně špatný. A říkala jsem si, toto je dotyk s ontologickou nouzí a možná, že spousta lidí pochopí, že se musí naučit žít s tou, jak to říkal Orten, s tím květináčem na hlavě, který nám může spadnout každý den, když jdeme po Praze na ulici z nějakého okna. Jo? Čili, že se stanou smrtelníky ti lidé tím pádem, ale nestali se. Mně se líbilo, když jsme se potkali na kongresu Šťastné Česko v Senátu, kdy tam mluvila mladá slečna skautka o tom, jak se přidala ke zdravotníkům a pomáhala, ale říkala, že skauti mají, aby splnili nějakou zkoušku do 18 let, povinnost strávit jeden den bez jídla a pití, jeden den, kdy jsou mlčky a jeden den, kdy jsou úplně o samotě. Ano, to je přesně ono. Je to přijde to je jako krásná průprava na všechno. Ano, přesně. To je. Proto já taky ty skauty tak mám ráda. Takže oni k té ontologické nouzi opravdu ta děcka vedou. Jo? Ta děcka vedou. Když se podíváte na děti ve 12-13 letech, tak ti jsou v podstatě bytostmi, které žijí hrami na tom počítači. Na tom mobilu, že jo? Je to možný i tam. Neumějí si skoro vymyslet vlastní hru. Potřebují, aby je někdo vedl. Neumějí vyprávět. Špatně čtou. To je hrozně špatně. Jo, oni nečtou knížky. To bude trochu problémová generace. Hodně problémová. Já jsem si všimla, že třeba spousta lidí začala běhat nebo se začaly otužovat. Ano, to vidím taky tady. Jo? A dokonce i já se pořád jako sprchuju ve studené vodě. I když vždycky trpím, sprchuju se. Dneska tu mám ale teplou pro vás. Jo? Čili, ale to je něco, co mi dělá radost. A hodně lidí takhle prostě se naučilo odpovídat na tu situaci. Víte, člověk je jenom rozhovorem. A ten rozhovor se rodí v situaci, do které je ten člověk vržený. Žádný člověk si jiný vybere. A
spousta lidí tu ontologickou nouzi zkrátka k sobě pustila, pustila k sobě tu smrtelnost. To chce jenom pustit si k sobě tu možnost, která je mou nejvlastnější možností, a to je moje smrt. To musí člověk k sobě pustit. To je vlastně učit se té ontologické nouzi. A spousta lidí, vidím to taky na nich a mám z toho radost. Jo? Mám z toho velkou radost. Ale taky taková ta spousta, která pořád hledá toho viníka někde v něčem a používá to v těch politických bojích před těmi volbami, to se mi zdá být odporné. Jo? Ale radši se o tom bavit nebudeme, abychom neudělali zbytečně zle. Dobře, tak já to zakončím ještě jednou z tvých věd, která se váže k tvé profesi. A zní, že absolventi školy by měli mladším generacím otevírat prismata vidění okolního světa. Starost o vlastní soucno by měl mít pedagog i student. Ano. Přeješ si, abychom z dnešní doby vytěžili ano. návrat k filozofii? Ano, chtěla bych to hrozně moc, protože právě z toho, že ty mé tam má videa, která jsou většinou jako neplánovaná, stejně jako tohle. Jo, já jsem nevěděla tvé otázky. Ta videa probudila spoustu lidí k tomu, že dokážou se vracet k sobě samým, že dokážou si začít trošku věřit. Hlavně u žen, to je zajímavý. Jo? Proto je ta filozofie něčím, co nám dává tu pravdu, ale ta pravda není ta pravda, kterou my vlastníme. Ale je to ta pravda rádlovská, která má nás. To je ta pravda, která se rodí z té čtveřiny tím zrcadlením, tou kosmickou hrou, tím uvěcňováním těch věcí, protože ty věci pak mají svoji míru, ale nikoli z mé vůle. Ale z toho, že to přichází ze světa, který má v sobě tisíce a tisíce malých věcí a všechny ty věci na sebe působí, zrcadlí se tedy. A tato hra vytváří tu míru, která nikdy není předem věděna. Jak si to myslí dnešní věci, že to budou předem vědět. Nebudou to vědět. To se objevuje. Ta míra se musí objevit. Ta se nekonstruuje. To je to, co bych chtěla, aby na těch školách bylo slyšet. Tak já ti moc děkuju. A já děkuju tobě za nádherné otvírací otázky.